Urození pánové, vstupte na koubiště! Vybereme tři páže to tady z diváků, vycvičíme je a pánové rytíři budou spokojení. To jsem to dobře vymyslel. Je chytrej. Tomáš je si opravdu chytrý. Já jsem šlechtic a chtěl bych utřít pod z čela. Tak, Truxo, podej hadr. No co to je tohle? Takhle to nepůjde. Krásné, spolu s úkol. Tak se zařaď. Já bych teď chtěl přinést můj železný štít. No? Ten štít? A podej panu rytíři. No dobře, tak já si to vezmu. Tak děkuju. No. Podej pánovi víno. Míčo, ne, abys to vypil. Neslyším. Říkám, vem si štít a pojď sem. To víš, že to bude bolet. Tady pěkně se postav. Štít si připrav. Boji připravit. Nebojte se ho. Truxo, před! Ty se taky neboj. Utok! Víte ho! Dobrý, stačí. Krásné, to si zaslouží potles. Pánové, vidíte? Já jsem svůj úkol splnil. Máme tu pážat. Asi budu potřebovat otřít pot. Trochu mě štípe v očích, proto jsem taky nevyhrál. Otři pánovi pot! No tady já. No? No to je úplně jiná. Tam žádá pohár vína. Víno? Pojď. To bude voda. Máme se sečit. Děkuji. Já bych si ho nedával. Co se stalo? Víš, co jsi dělal? Co se stalo, pane?
Hoj! Kde jsi byla voda? Vodí! Volali jste mě? Ano! Pan ze Sečíc je mrtev! No! Braně, připravit! Nebojte se ho! Pořádně! Pořádně! Stačí! Pátky do řady! Pátky do řady! Pánové! Zadu, zadu! Na ně! Nebojte se! Píšte! Píšte je! Pánové, vy jste živí? Pánové, vy jste živí? Přece se nenecháme zabít. První rytíři, pane Solbramovič, ujměte se obzadu. Ve jménu Boha, svatého Michala a svatého Jiří, pasuji vás na rytíře. Povstaňte. No a naše představení tímto končí. A protože to končí, tak se s váma také někdo loučí. A tímto se s vámi loučí šermířská a divadelní skupina Torax.